Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším tutoriálem z Elite Dangerous, ve kterém se podíváme blíže na stanice, co všechno nabízejí, co všechno se v nich dá dělat. A tak okolo, <laughs> kolem dokola. E, oproti betě 1 se změnil úplně vzhled stanic, vůbec ta nabídka je celá úplně jiná, překopaná. Je to. Ze začátku jsem si nějak říkal, jako, no teď se v tom nevyznám, ale ne, je to dobrý. Jednak napravo, vezmeme to od takových těch jednoduchých věcí, k těm složitějším. Napravo máte novinky, uh, novinky, co se týče hry samotné a toho jakoby příběhu, který se tam děje, protože zrovna teďka bojuju spolu, spolu federace a nějaký rebelové, takže tady máte novinky z toho, vidíte to, Eranin Civil War, takže tady pokud opravdu rádi Sledujete nějaký příběhy a e, můžete se i zapojit, protože ty bojovky e, do toho se zapojou vlastně sami hráči, a e, i součástí těch novinek jsou sami hráči, kolikrát kolikrát jsou tam zmiňování různí komandéři, což jsou hráči, takže mm, je jako. Není špatný se na to občas podívat. Je tady zpráva toho, kolik tady proletělo lodí, takže tady je docela. Docela je tady šrumec, teda 514 Sidewinderů, to je hezký. Jenom dvě kobry, to je docela málo, 66 holerů, jeden Type 6, no ty jsou pěkně drahý, mám ty nákladňáci, takže to jako. tyhle nákladňáky jsou pěkně drahý tak to je, se nedivím, že tady jenom jeden. Tak, jednak tady máte svoji lodičku, takhle. Náš Sidewinder jenom z 91%, má to zdraví. Tomu říkám zdraví, no, i když je to loď, ale budíš. Fuel tank 100% a rezervoár, což je asi jako rezerva 7%. Myslím, že to tak funguje. Uvidíme. Tady si můžete doplnit, jednak munici, jednak opravit, jednak palivo. Takže potřebujeme doplnit palivo a potřebujeme opravit loď. Všechno máme na 100%. Tak, vlevo nahoře máte název stanice, máte zde čas, což je aktuální čas, je to minus dvě hodiny teda, protože teďka je, když to nahrávám, 16.01. <laughs> Ale datum je aktuální. Pak tady máte své jméno a máte tady svůj účet. Tak a teď to nejdůležitější. Nabídka různých služeb. To vezmeme asi od zhora dolů, si myslím. unice To myslím, že mluví za sebe. Máte zde vypsaný případně všechny moduly zbraňových, který vlastníte. Já vlastním Burst Laser a Pulse Laser. Do toho ano, nepotřebujete, protože nebo náboje do toho nepotřebujete, protože to prostě žere energii akorát, že jo. Tak nemusím nic doplňovat. Tak to jsme probrali docela rychle. Opravy. Opravy jsou zde jednotlivých třeba modulů, a případně všeho, uh, repair where and tear. což je podle mě jako opotřebováním, používáním ty lodě, což je zajímavý. Že můžu, že můžu tu loď prostě opotřebovat. Myslím, že to je ono. Pak poměrně důležitá uh, nabídka Ballet Board, tedy jako jakási nástěnka. Uh, zde se berou mise, což je hodně důležitý. Myslím, že ze začátku pro vás. Máte vždy, vždy, vždycky napsáno uh, zhruba uh, nějaký popisek, který není moc, moc, jako, moc informací, se tam nedočtete. Občas, jo? protože občas je tam přímo zmiňovaná ta, ten systém, kam musíte letět, třeba tady, uh, že potřebují holery, tedy jako vlastně ty nákladňáky, který vozí skrep uh, do Ovidu, Jo, ale pak tady máte třeba Seeking Special Gift, který hledám hledání speciální, speciálních dárků, no tak to vám řekne prd, že? No, co vám řekne víc, je rozhodně ta ikonka. Když jsou tam šipečky, je to transportní mise, to znamená vezete něco z bodu A do bodu B, případně z bodu A do bodu B a zase zpátky do bodu A, už se mi to stalo taková mise, ale furt je to jenom transportní záležitost. No a pak jsou zde mise tady s lepkou a to už je boj, to už jsou bojové mise. Uh, když si na tu misi klikneme, tak se nám samozřejmě otevře podrobnější, podrobnější popisek, co máme dělat. Otevře se nám klasický text, jak ve všech MMOčkách, jak třeba ve Vovku, o co se jedná. Je to ta příběhová část, ale skrývá se tam i zhruba, co máte udělat. Takže já už tyhle mise jsem měl, to už je uh, vzhledem k tomu, jak tady bojují ty frakce mezi sebou, tak šíří i propagandu, a tohle co to je. V podstatě e, doručení takových reedukačních nebo respektive takový, jako materiálů a balíčků, které by měly lidi přesvědčit o tom, proč je dobré býti členem federace. No, aby samozřejmě se nepřidali k těm rebelům. No a teď, co je důležité, je hlavně tohle. Odměna, je asi nejdůležitější, že jo. E, kam letíte? V jakém je to systému? Hey, stanice, systém. Kolik vám na to zbývá času? To na to Bacha. A e, jak daleko to je? Víte, že to je v červeném, to znamená, že já se tam nedostanu přímo. E, teď fakt z hlavy nevím, jestli LHS 6309 je e, odsaď z tohohle systému, kde jsem, jestli to je přímo, s, e, jestli to, tenhle systém, to LHS je e, přímo spojen. A nebo jestli je ještě přes nějaký systém, jestli musím skočit ještě přes nějaký systém. Myslím, že bude nějaký, ještě přes nějaký systém, protože jinak by mi to nedovolilo. No a pak zde máte nějaký speciální vlastnosti tý, toho questu té mise, že ta mise neuspěje, pokud vám zničí loď. A další speciální vlastnost je, že vám to nesežere žádný nákladový prostor, což je super, protože když víte, že letíte do nějakého LHS 6309, tak si můžete sebou vzít třeba ještě nějaký zboží jo, a v LHS 6309 ho prodat, abyste prostě nejeli na prázdno. Případně se podívat, jestli zde není ještě nějaká mise do LHS 6309, abyste tam neletěli jenom s jednou misí. Můžete jich vzít víc. Nevím, kolik jich je maximum, myslím, že jsem měl zatím nejvíc čtyři mise na jednou, protože víc misí do systému, který byly u sebe, nebo respektive víc misí do jednoho systému, nebo do systému ještě vedle, jsem tam už nenašel na té stanici. Takže těch, těch misí je tady dost, myslím, že si vybere každý. jsou to jak pro do začátku, že jo, třeba tohle, to je přesně pro Sidewinder mise, kdy Uh, Vyžadují čtyři místa v nákladovém prostoru. Vy máte čtyři místa v nákladovém prostoru a dostanete se tam do toho, do toho systému OVID. Sice nevím, proč je v červeném, když uh, se tam prostě dostanete, ale budíš. Každopádně jsou tu mise i pro uh, už uh, hráče s lepšími loděmi třeba tady už potřebujete pět nákladových, nebo pět míst v nákladovém prostoru, což už se Signwinderem nedáte. Uh, no a bojový mise hmm. tohle je značený jako bojová mise, ale má to, má to nějaký kargo, má to nějaký, jasně, jasně, vy to zboží musíte ukrást. Takže je to bojová mise. Musíte zničit zničit loď. Zničit loď a to zboží ukrást. Takže proto. No, pak zde máme kontakty. Kontakty máte zde uh, tu federaci pilota. Nemám žádný záznam v trestním rejstříku. To je dobrý. Nemusím platit žádný pokuty. Máte tu místní uh, bezpečnostní jakoby, kancelář. Nebo tady jsou pokuty? Tady rozhodně local bounty vouchers jsou takový, jakoby, řekněme, kupóny, který získáte, když zničíte někoho, na koho je vypsaná odměna. Jo? Letíte, narazíte jako na koho je vypsaná odměna, zničíte ho, dostanete tenhle voucher a tady ve stanici si ho vyberete pak, nebo v jiný stanici. A, nebo ve stanici toho daného systému ta odměna může být v podstatě jakákoliv. No. Už se mi stalo, že jsem v boji e, promrhal 2000 kreditů a odměna za e, za za to zničení toho nepřítele byla dvě stovky. No. Takže mm, to, to nebylo moc výhodný. že? No a pak jsou tady nějaký e, Local Combat Bond vouchers, což je, což je novinka v betě 2A a bude to asi nějaký místní soubojový Nějaký místní souběr nebo něco takovýho. Uh, outfitting. Zde si vybavujete svoji loď. Tak. Tady toho přibylo opravdu hodně. Uh, vůči, vůči betě. Uh, jedna. Jednak zde máte tabulku, kde vidíte všechno. všechno všechny uh, důležité informace o vaší lodi. Jo. Jednak to vidíte, co je aktuální stav vaší lodi a jednak pokud na té lodi nic není. Myslím, že to je ono. Kolik může jako maximálně být? Jo, to bude maximální v podstatě limit. A tady máte nákladový prostor, kapacita paliva, uh, máste jako ta hmota, uh, nebo prostě ta velikost té lodi, že uh, To, kolik to bude, to bude v tunách asi samozřejmě, takže nespíte pře, přepísknout. Jo? Když si tam dáte moc věcí, tak budete mít 52, 53 a třeba na to nebudou stačit motory, nevzlítnete. Tady máte uh, vzdálenost, kterou můžete urazit pohonem, prachy. Uh, wow, to byl nějaký uh, nějaký pixely se tam <laughs> dostali. Tady máte vytížení uh, vaší energie. Takže v megavatech, takže se na to taky dávat pozor, abyste nepřetížili systémy. No a tady už si nakupujete zbraně, vždycky, když najdete, tak máte zobrazen ten daný, daný modul, dané místo, ne u všech, které jak vidíme, ale u těch hlavních, jo. Takže třeba, když si vezmeme, tady klikneme si na puls laser, který máte ze začátku, půjčený, tak něco tam vybuchuje na té stanici, <laughs> myslím, že... Po počítačem ovládaný lodě to zase nezvládají, to přistání. <laughs> můžete prodat, tohle asi ne, když je to půjčený, no, tady zpět a můžete si koupit nový. Tak, co já si na téhle stanici můžu koupit? Na téhle stanici toho moc nemají, mají tady multikanon, což je gimbal, to je ten naváděný kanon. A mají tady multikanon scatter spray, což bude... Já bych řekl, že to bude něco jako pomalu jak brokovnice, že jo, scatter spray, že to jako vyprskne uh, ty náboje, uh, ty projektily a kanon. Hlavně co přidali, co jsem si stěžoval v mém představovacím videu, je popis, popis jednotlivých zbraní, což je super. Jo, ale hlavně přidali spoustu nových informací, tím se asi teďka moc zatěžovat nebudeme, to já vám ukazuju, co všechno se tady dá dělat, ale máte tady třídy, máte tady hodnocení zbraní, zase hmotnost, máte tady integritu, ať už to znamená cokoliv, určitě je to super. <laughs> kolik to žere energie, jak to dělá damage, uh, tu uh, penetraci z uh, armoru, ah, čeština, uh, rychlost střelby, poškození za sekundu, uh, tepelný vytížení, uh, kolik je nábojů v zásobníku, kolik máte maximum uh, náboje, nábojů, no, maximum munice. Je tady u každé zbraně všechno. Můžete dokonce porovnávat. Myslím, že jsem to někde, když vezmeme tenhle, dáme compare, tak mi to srovná s tím, co mám já. Jo, takže si můžete porovnat jednotlivé zbraně takhle. Je to krásný, všechno se tady dá, dá dělat. Jo, utility mounty můžete různé zařízení. V obrázky ještě nesedějí, jo, tak to, to jenom myslím, že vidíte, že tohle není. Cargo nevypadá jako nějaký kanon. A máte Killvarant scanner, to se hodí pro uh, lovce odměn, abyste viděli. Tam se bojuje na té stanici. <laughs> a já vám tady uh, nudně vysvětluju co můžete dělat na stanici, a ono se tam zatím bojuje. No. <laughs> uh, takže tady máte různý. Jak to říct, Cargo Scanner? Ten byl asi nějaký lepší, tenhle Cargo Scanner. Že stojí o 80 tisíc víc. No. Je Těch věcí je tady hodně. Těch systémů, modulů je tady spousta. To tady dokonce ještě ani není, ty len zty, že, bys, že bychom si vylepšili motory, třeba takhle. Co PowerPlant? Je tady PowerPlant? Není tady PowerPlant. Dobrý. Je toho tam dost, ale zatím. Myslím, že než tak prachy na něco pořádného, tak si vyhrajete dost a dost. A ono, mezi tím přijde další beta. Tak, Shipyard. Zde kupujete lodě. Když tady nějaký jsou nabíce. <laughs> tak na Romanenko Estate žádný lodě nejsou, tak se na to nepodíváme. Každopádně máte, pokud je to k dispozici, tak si zde můžete koupit loď a loď zatím můžete mít opravdu jenom jednu a se to brzo změní. A pokud si koupíte novou, tak samozřejmě tu starou jakoby automaticky prodáte a koupíte novou, takže jakoby nekupujete za plnou cenu tu, tu novou loď. No, pak je tady trh, na ten se asi podrobněji podíváme v tutoriálu s obchodováním, si myslím, to bude vhodnější, než to teďka spát do tohohle. A máte zde uh, Universal Cartographics, což jsou v podstatě vesmírní kartografové a vy si můžete kupovat, vy si můžete kupovat mapy k jednotlivým uh, systémům, abyste si je zařadili do své, do své uh, hvězdné mapy třeba tady Stix bych si, docela bych si vzal Stix, kde je Styx? Tady je Styx. Protože, protože Styx, tam se měl docela dost misí. No, tyhle ty už jsou docela dost daleko, ty systémy tam s Sidewinderem nedoletím, takže zbytečný se s nima vůbec zaobírat. Tak, každopádně to by bylo všechno pro uh, stanice, nebo respektive pro tutorial o stanicích. Dá se tam toho dělat opravdu hodně, ale ty hlavní věci jsou samozřejmě mise, nakupování, ať už vybavení nebo lodí, a nakupování a prodávání zboží. Jo? A samozřejmě opravy, doplňování munice, doplňování paliva a tak dále. Dá se tam toho dělat, habaději. Takže já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, tenhle tutoriál, a my se uvidíme zase příště. Tak, čau.